Tohle se mi líbí na Už vyplouvalo čáčí. Ne, já ji nevývám. To mě připomněla pamětní filmě Harašení. To nebylo Harašení. Tohle to není Harašení. Ale je to hezké harašení, je to hezké harašení. Jo. Hej, teď je hlavou, Ukazuje. Tohle není Harašení. Jdi to, vyfot to. Už to je, už je to dokumentováno. Jako, že jsem jako kojenec, jako, ne? Že jsem ještě s tebou chodil do třídy. Jo, jako. Haraši mu tady, nebo haraši.